Americký výrobce nářadí Milwaukee představuje první pracovní obuv. Ryobi je tady nejenom s novými vysavači. Po 30 letech se vrací hra Doom, a to na Husqvarně. VR brýle od Apple a stavebnictví, přijde vám to jako sci-fi? Tak to si počkejte na konec dnešního videa. Vítám vás u dalšího dílu Tools News na kanálu Nářadí fanoušci CZ&SK. Jako první se mrkneme na pracovní obuv od Milwaukee. V průběhu května by mělo být na českém trhu k dostání 15 variant bezpečnostních bot. V 10 velikostech bude na výběr mezi nízkou, kotníkovou a vysokou obuví. Boty budou vybaveny různými vychytávkami, takže si můžete vybrat podle toho, co bude vhodné pro vaši práci. O pohodlí vaší nohy se například postará odpružení paty Energy Foam. Technologie Step Release vám pomůže při rychlém vyzouvání. Stabilizátor paty Roll Cage zajistí stabilitu v náročném terénu. Samozřejmostí bude zesílená přední část chránící špičku před odřením. Moc se mi líbí systém Boa Fit, kdy otočením kolečka jednoduše utáhnete botu i v rukavicích. Na některých variantách najdete voděodolnou membránu Sympatex, která udrží vaše nohy v suchu. Občas se i hodí žáruvzdorná podrážka až do 300 stupňů, a nebo speciální profil podrážky pro zajištění bezpečného lezení po žebříku. Boty jsou v klasických červeno-červených barvách Milwaukee, takže skvěle doplní váš pracovní outfit. Černá a červená se přece hodí ke všemu. Novinky od Milwaukee tu dnes máme ještě dvě. Na trh přichází třetí generace M18 Fuel Blower. Tento fukár nabízí kombinaci vysokého výkonu a snadného používání. Bezuhlíkový motor PowerState o objemu 12,7 metrů krychlových za minutu a rychlostí vzduchu 195 km za hodinu umožňuje odklízet více listí, trávy a jinýho lehkého odpadu, než zvládal starší model. Plného výkonu dosáhne za méně než 1 sekundu. Fukár pracuje při velmi nízké hladině hluku, a to 54 decibelů. Oboustranný variabilní zámek otáček umožňuje uživateli uzamknout libovolnou rychlost pro přesné použití a optimální dobu chodu. Druhou novinkou je jeho větší bratr, a to zádový fukár M18 Fuel Dual Battery Backpack Blower. Jde o zádový fukár s polstrovanými popruhy, optimalizovaným vyvážením a ergonomickým designem, který zajišťuje pohodlné nošení. S dvojitým bateriovým systémem nabízí delší provozní dobu při vyšším výkonu. Zvládne až 18,5 metrů krychlových za minutu při rychlosti vzduchu 250 km za hodinu. Sloty pro baterie má 4, tím se tedy prodlužuje doba provozu. Hlučnost tohoto většího fukaru je 62 decibelů. Součástí jsou vyměnitelné nástavce trysek a teleskopická hubice, se kterou není problém vyfoukat nečistoty třeba z okapu. Ideální je pro profesionální úklidové práce v zahradách, parcích, ale i pro komerční účely. U obou fukarů funguje flexibilní systém napájení se všemi bateriemi M18 od Milwaukee. Ryobi představilo pro americký trh plno novinek. Jedna z nich je nový Ryobi 40V HP Brushless 1200 PSI 1.0 GPM vysokotlaký čistič. Tento akumulátorový čistič nabízí výkon až 1200 PSI a 3,8 litrů za minutu, což ho činí ideálním pro širokou škálu použití, jako je například mytí aut nebo odstraňování nečistot z dlažby před vaším domem a plno dalšího. Jedním z největších předností tohoto čističe je dlouhá výdrž, a to až 40 minut se 40V 12Ah baterií. Můžete si vybrat mezi dvěma režimy, ekorežimem pro delší výdrž anebo high režimem pro maximální výkon. Součástí je 10-stopá hadice, se kterou můžete čerpat vodu odkudkoliv. Je vybaven třemi tryskami pro různé využití. Další novinkou od Ryobi je vysavač 18V OnePlus HP High Capacity Stick Vacuum Kit. Jedním z nejvýraznějších prvků tohoto vysavače je jeho nízká hmotnost, pouhých 1,4 kg, což z něj dělá nejlehčí ručně vedený bezdrátový vysavač od Ryobi. Pro majitele domácích mazlíčků je tento vysavač ideální volbou, to díky své schopnosti účinně zachytávat srst a chlupy. Je vybaven válečkovou tyčí Wrap Defense, která minimalizuje omotání vlasů až do délky 9 palců.
má bezsáčkovou nádobu na prach o objemu 1 litru. Maximální síla sání je 65 R-W. Má velmi tichý chod, a to 65 decibelů. Další vysavač od Ryobi je Ryobi 18V OnePlus HP Switch Clean Wet Dry Stick Vacuum Kit. Tento vysavač kombinuje funkce mopu a vysavače, nabízející tak dvojí účinek čištění, který aplikuje roztok, čistí vaše podlahy a sbírá nečistoty díky technologii Swift Clean. Zvládne jak mokré, tak suché vysávání. Například tvrdé podlahy, dřevo, dlažba, kámen, luxusní vinylová prkna atd. Čistící šířka vysavače je 10 palců. Poslední z nových vysavačů je Ryobi 18V OnePlus HP. Pokročilý bezdrátový vysavač na podlahy, který přináší největší sílu a nejtišší provoz v naší řadě vysavačů. Co tento vysavač nabízí? HEPA filtr zachytí až 99,97% částic do velikosti 0,3 mikronu, jako je práh, pyl či srst domácích zvířat. Vysavač nabízí až 12 konfigurací čištění od podlahy až po strop. Maximální síla sání je 120 R-W a má velmi tichý chod, a to pouhých 61 decibelů. Jako další od Ryobi tu máme laserovou vodováhu Ryobi 20 Air Grip, která využívá technologii vakuového těsnění pro připevnění k většině povrchu. Vysoce viditelný červený laser vám ukáže vaši linii do vzdálenosti až 20 stop, což je zhruba 6 metrů. Vodováha má horizontální i vertikální bublinkové libely, které umožňují odčítání hladiny v různých orientacích. Pomocí nastavitelných úhlových zarážek v obou směrech můžete promítat v úhlu až 45 stupňů, což je super, například při montáži obrázků a polic. Husqvarna oznámila, že aktualizace z dubna 2024 umožní uživatelům hrát klasickou videohru Doom, a to na jejich robotických sekačkách na trávu. Doom bude možné hrát pouze na robotických sekačkách Husqvarna řady Nera, a to prostřednictvím zabudovaného displeje a ovládacího knoflíku. Ovládání bude velice jednoduché. Po stisknutí tlačítka Start se budete pohybovat vpřed a pohybovat do stran budete otočením ovládacího knoflíku a stisknutím se střílí. Tato aktualizace bude nejspíš jenom na evropských trzích, ale má to jeden malý háček. Hru si budete moct zahrát pouze od 9. dubna do 9. září 2024. Americká společnost z Bostonu Recon Tools představuje aplikaci ROG Jobsite App pro virtuální realitu, která je kompatibilní s Apple Vision Pro. Díky virtuálním brýlím vidíte tabulku s vašimi naměřenými údaji okamžitě. K tomu potřebujete metr T1 Tomahawk digitál, který vše naměřené okamžitě zaznamenává. Vidíte, že v reálném čase se vám přenášejí jednotky rovnou na obrazovku a můžete s nimi pracovat. Například je i hned vytisknout na štítek a nalepit kam je třeba. Děkuju vám za pozornost, nezapomeňte dát like a odběr našeho kanálu a kouknout na náš Instagram, TikTok a Threads. Můžete se také stát našimi členy a využívat všech výhod, které vám členství nabízí. Například soutěže o hodnotné ceny. Díky moc a ahoj. S dvojitými, ne, čistič.